Docent Jiří Růžička. Dobrý den. Tak já vás vítám na mé přednášce a doufám, že se mi podaří s vámi nějakým způsobem proniknout do velmi složité a spletité problematiky, kterou takzvaná psychosomatika je. Ona totiž, ta psychosomatika, nejen v té oblasti technické, v té oblasti ryze medicínské, jak se s tím zachází, udělala velký pokrok, ale také teoreticky se dostala na úplně jinou úroveň, než tomu bylo dřív, a já se pokusím vás na tuto úroveň uvést. Kde bych začal? No, asi bude nejrozumější, když začnu tím nějakým příměrem. Ještě abych nezapomněl, přece jenom já mám na starosti tedy tu vysokou školu a také mám ještě na starosti fakultu té vysoké školy, která je to fakulta psychoterapeutická, která je pro širokou veřejnost, kde se také psychosomatikou zabývám. Je pro širokou veřejnost v tom smyslu, že nevyžaduje jakékoliv předchozí vzdělání, zaměření, vyznání, věk, může tam chodit každý. Přednáší tam špičky v oborech, které jsou přednášeny, a přitom to přednáší srozumitelně a je tam taková atmosféra, kdy se můžete zeptat na cokoliv, kdykoliv na cokoliv, a vždycky dostanete nějakou odpověď. Nikdo dotazy nepovažuje za nějaké hloupé, protože hloupé dotazy nejsou, jsou spíše hloupé odpovědi. A takže na tu školu vás zvu, je každý měsíc, v pátek a v sobotu, najdete ji, myslím, že tady bude řečeno, kde ji najdete, napsáno, a jste vítáni. Takže to je k té škole, která byla otevřena právě proto, aby tam mohl kdokoliv. Ten důvod my tu školu, žádnou z těch fakult neprovozujeme kvůli penězům, to bychom to zvorali, ale provozujeme to z toho důvodu, že chceme poskytnout lidem informace, vědomosti, chceme je osvítit a chceme jim také pomoci, jak se vyznat v tomhle složitém světě, ve kterém dneska žijeme. A tou složitostí je právě taky ta psychosomatika. Ta psychosomatická otázka se pořád ještě trabuje tak, že existuje nějaké psyché, tedy duše, a potom tělo. Jak to tělo působí na duši, a naopak, to je strašně obtížné to nějak jako vysvětlit. A současní psychosomatici drží představu, že vlastně psyché je nějaký produkt nebo nějaká funkce těla a že to je produkt mozku. Ale to je obrovský problém. Protože my víme v psychosomatice, že působí také věci nehmotné. Že nehmotné skutečnosti mají svoji váhu, svoji vliv, svoji účinnost a že je nemůžeme vykázat materiálně. Že nemůžeme nějakým způsobem doložit, podobně jako třeba ve fyzice nebo v chemii, nemůžeme doložit působení jednotlivých agens, činitelů, na druhé nemůžeme vyložit v té tradiční přírodovědecké podobě. A co je ještě další problém, je v tom, že ta působnost nemá hmotnou podobu,
to vlastní působení, že je nehmotné. Je to jen prosté. Když mluvím, tak vypouštím z úst řeč, tedy mluvím, a to, jakou má řeč váhu, jakou má působnost, vůbec nespočívá v tom, jak rychle nebo jak mocně dýchám, jak se mi napínají hlasivky, to tam nehraje roli. Navíc mám mikrofon, který mi to všechno zesílí. Ale co působí, je význam té řeči. Když ta slova, která mluvím, když jsou závažná, když vám přináší, otevírají vám obzory, když k vás k něčemu nasměrují, tak to je její váha. Ale ta váha je pro každého různá. Protože každý rozumí po svém. A takže je ten, takže v tom je taky jako velký problém, jak vlastně vyložit tu psychosomatiku starým způsobem. Kdo se s tou psychosomatikou jako první opravdu vážně zabýval, tak to byl nepochybně Sigmund Freud. Freud se domníval, že a oprávněně, že my své psychické skutečnosti, prožitky, emoce především, že je tělesníme, že mají vliv na naše tělo. Například smutek nás svazuje, bere nám chuť k jídlu, smutek dělá něco s našimi tělesnými orgány. A veselí naopak zase nám rozproudí krev, veselí a radost nám přinese pozitivní fungování našeho organismu. A to jsou věci, které jsou důležité. Když totiž, a to je ta Freudova myšlenka, když totiž se takový smutek nebo veselí, když se chronifikují, nebo naopak, když se zavedou do života na dlouhou dobu, podle toho, jestli je to kladné nebo záporné, když teda ten smutek a rozlada a pasivita a malá sebedůvěra a malá důvěra v druhé, když nás sevřou, tak a trvá to dlouho, tak se to chronifikuje a nám potom ochabnou svaly, páteř se nám zvohne, náš žaludek nefunguje dobře, naše gastrointestinální trakt, tedy žaludek a střeva, a to, taky to pracuje bídně, máme zácpy, protože to tělo jakoby ztrácel elán a je pasivní a ty fyziologické věci neprovádí dobře. Máte jiný příklad, takže ty gastrointestinální potíže, ty potíže žaludku, žaludeční vředy, také dokonce i Crohnova choroba, nebo záněty tlustého střeva, také tenkého. Tak to všechno se bylo Freudem vysvětlováno a do značné míry to odpovídalo životní praxi, těmi emočními hladěními. Je to srozumitelné, co říkám? Komu to není srozumitelné? Všem. Jakž tak? Je vám to? Jo, výborně. Já potřebuji, abyste mi kejvli, abych mohl, aby poskočilo srdíčko, já mohl zase pracovat dál. To je ta psychosomatika. Takže to jsou důležité věci. Na tomto malém příkladu je vidět, jak pouhý pokynutí, které je pro mě příjemné, jako souhlasné, tak mě zkrátka vybuzuje, dává mi lepší náladu, hned se usmívám, že jo? A hned je mi tady líp a tím pádem také je vám líp, protože na vás se také usmívám. A potom to,
ta přednáška je potom stravitelnější, i když třeba může být těžká. Takže já se vás vždycky zeptám v nějakým, jak se tady máte, a abychom věděli, jestli jsme na stejné lodi a tím pádem, jestli jsme dobře naladěni, jestli je pro nás to bytí tady smysluplné. Ten Freud, se vrátím k tomu Freudovi, ještě si všimnul, že to se netýká jenom gastrointestinálního traktu. Že se to netýká jenom toho, jak se produkují sliny. Protože když máme úzkost, když jsme úzkostní, tak nám vysychá v krku. Produkce sliny malá. A když je produkce slin dlouhou dobu malá, tak to má vliv na naše zažívání. Protože sliny začínají pracovat, začínají zpracovávat svými enzymy a svými látkami, začínají zpracovat potravu a předpřipraví potom pro naše další orgány. A když je to dobře předpřipravené, tak ty orgány nemají tolik práce, nejsou zatěžovány něčím navíc, anebo dokonce některé věci potom mohou dělat daleko lehčeji a my lépe trávíme. A když lépe trávíme, tak potom nemáme potíže s vyměšováním. Když špatně trávíme, tak máme ty zatracené zácpy, nebo průjmy, nebo jiná neřádstva. Freud ovšem to své určení také dal do vztahu k naší psychice. A to takovým způsobem, že říkal, že, a dokazoval to na svých kazuistikách, že to příjem potravy a jeho zpracování je vlastně primární způsob kontaktu novorozence se světem. To dítě napřed má k dispozici maminku, která ho kojí, poskytuje mu mléko a s ním také péči. A tato péče a tento vztah potom umožňuje, aby to trávení bylo lepší. Aby to dítě, když má flašku, tak je to něco úplně jiného, než když má prs. Flaška je studená, neosobní. A zatímco prs je teplej, má různou teplotu, je měkonkej a tak dále, tak dále. Proto dítě je to radost, když papá od maminky mléčko. A vstoupil do toho vztahu tělo a duše, ty psychosomatiky, ještě důležitou věcí, a to jsou vztahy. Na základě toho, jaké jsou vztahy maminky ke svému mateřství a k tomu prckovi, k tomu kojenci, tak záleží také produkce mléka a dokonce, to pak se změřilo, bylo zjištěno, že to mléko je méně či více vydatnější, když ta mamka má pozitivní vztah ke svému mateřství, když kojí s radostí a spokojí, když to přináší to, co to přinášet má, prostě blaženost. Mamka, která kojí, když se podíváte na mamku, která kojí a je to má v pořádku rodinu, nebo prostě žije spokojeně, tak vidíte, jak je sama blažená, jak se usmívá na toho prcka a jak mu ráda poskytne to, co produkuje ze svého těla. To je obrovský zážitek, to chlapi žebu nemají, to je nám upřeno, ale jestli mohu se tam, kdo máte tu zkušenost s kojením? Mluvím, je to tak, jak to říkám? Je to tak, že jo? My chlapi to můžeme jenom potvrdit jaksi z dálky, když vidíme tu maminku, ale sami neprodukujeme něco podobného, žádnou potravu neprodukujeme. No a právě ten vztah, který taky je nemateriální, tak ten také působí na to materiální, na tvorbu mléka, na způsob kojení a vytváří potom to celé.
společenství toho, té rodiny. Ten Freud ještě mluví o dvou takových polohách. Nazývá tuto polohu orální, protože to je orum je co ústa. A ta orální fáze ve vývoji dítěte je primární, že? Když se dítě narodí, tak první věc, co udělá, je, že začne vnímat ten svět intenzivně právě ústy. A ty první měsíce jsou pasivní, to děťátko tak jako saje, ale časem, protože děti se vyvíjejí a vývoj je vývoj aktivní, aktivity lidské, tak to dítě je samoaktivní, samo se dožaduje, ale také se chová k tomu prsu jinak než pasivně. Někdy ty děti jsou netrpělivé, tak to mamince dají znát, že? Stisknou maminku ten prs a někdy to i bolí. A co teprve tehdy, když vyrostou první zoubky? Tak to má pochopitelně také vliv na to, jak maminka na to reaguje, musí se s tím vypořádat, že ten maličký pasivní tvoreček už najednou se hlásí o svá práva způsobem, který je citelný. A této skutečnosti si všimnul jistý Erikson, který studoval, jakým způsobem, jestli ovlivňuje způsob kojení povahu dítěte. Nejenom jestli ovlivňuje zažívání, ale jestli ovlivňuje tu osobu, ten vývoj té osoby. A zjistil, že tomu tak je, a to sice, když pracoval s indiány, tak si všimnul, že indiáni prerijní, širokézové, že se chovali ke svým dětem jinak než jiný kmen Juroku. A ty širokézové nechali dítě, aby si řeklo o potravu, o mléko, kdykoliv chtělo. Kdyby to bylo 10x za noc, tak 10x dostane. A ty děti, oni zjistili, ten Erikson s tou partou výzkumníků zjistili, že takové děti jsou sebevědomé, že si samozřejmě vyžadují, dostanou to, co chtějí, a že dokonce si mohou diktovat, když maminka je málo, abych tak řekl, pohotová, tak ti malí indiánští děti ječejí. A když to ječení je pro maminku nesnesitelný, tak maminka to dítě, anebo když kouše do prsu, tak ta maminka to dítě praštila takhle klouby do hlavy. Erikson málem omdlel, protože to by v Americe nebylo možné, ale protože byl vědec, musel být nestranný, tak si zároveň také všimnul, že se to nemohlo takováhle věc stát v prvních měsících, ale ke konci prvního roku, a že to bylo tehdy, když to dítě už bylo už jako poměrně velké, roční dítě, nebo 30 roku, to už je velký prcek. Ta pěst nespůsobila ani nějaký smutek, ani nějakou křivdu, nic takového, ale vztek. Jak si to maminka sakra dovoluje, když já chci mě prostě praštit. A když teda to dítě ječelo vzteky, tak indiáni byli spokojení, prostě proto, že vzteklí indiáni, kteří jsou lovci a bojovníci, tak jsou indiáni, kteří se o sebe umí postarat a taky se postarají o svůj kmen. Že jsou indiáni, kteří na agresi okamžitě reagují agresivně.
což je velmi důležité pro sebe zachování, pro zachování toho kmene. Takže vidíte, že nejen, že ten vliv toho, toho jídla a způsobu stolování je, má vliv nejen na, ten, na to zažívání, ale že má také povahotvorné efekty. A když to, když ten, když to dítě bylo vzteklé, tak se aktivizovalo, vyplavilo to adrenalin a tak dále. A takhle bylo patrné, jak ty sociální a psychologické vlivy působí na to dítě. A aby to všechno mohlo porovnat, tak si ty široké zóny, to byli indiáni prerijní, kteří se zabývali lovem a hodně bojovali, protože se furt prali s někým jednak o potravu a jednak se prali o území. A ti žili v tom středu Ameriky, tam, kde ty prérie právě byly. Ale na západním pobřeží, za Cordillery, tak tam je taková jako poměrně úzké území, které je obýváno jinými indiány, Juroky, a tam se nedá nic moc lovit, protože tam nic moc na lovení není, protože ty vysoké hory jsou nehostinné a zvířat tam, nejsou tam bizoni, prostě těch zvířat je tam pomálo. A ti Jurokové si na to zvykli a zabývali se hlavně sběračstvím, sbírali kořínky, plodiny, jak tak rostly, a takovým primitivním zemědělstvím. Byli na rozdíl od těch Juroků pasivní, byli nedůvěřiví, nebyli moc bojovní a neuměli moc používat zbraně proti druhým, protože tam žádní nebyli. A to zažívání u těch Juroků taky to krmení u Juroků vypadalo jinak. Když maminka otěhotněla, tak neměla volno. Naopak musela ještě víc pracovat. Erikson přemýšlel, proč to takhle mají. No a došlo mu to záhy, protože každý nový krk hladový znamenal pro ten kmen zátěž. Museli to regulovat, museli, když těch dětí bylo moc, tak to jejich zabezpečování bylo samozřejmě obtížné. A také krmení, když to dítě bylo potom krmeno, kojeno, tak vypadalo jinak, než u těch širokézů. Dítě dostalo v pravidelnou dobu, třikrát denně bylo kojeno a tím to zvadlo. Nedostalo ani nic navíc, bylo kojeno, já nevím, 10 minut a konec, jestli měl hlad nebo neměl hlad, na to nikdo nebral ohled. A ty děti se samozřejmě přizpůsobili tomuto způsobu krmení a taky se u nich vyskytovaly jiný způsob trávení, ale také jiné potíže. U těch Juroků docházelo k dyspepsím, častěji u těch Čirokézů, a také bývaly zácpy, že nechtěli tu potravinu vyždímat prostě dokonale, tak nespěchali se záchodem. To trávení probíhalo nějakou dobu a my vidíme potom, jak tedy ty všechny okolnosti, ty psychosociálně, kulturní, ovlivňují takovou obyčejnou věc, jako je příjem potravy a její zpracování. A možná od těch indiánů bychom už mohli skočit k nám, ne? Takže vidíme na tom příkladu, jak kolik vlivů vstupuje do té zdánlivě jednoduché rovnice duše a tělo. Vstupuje do toho, jsou do toho vztahy ti druzí lidé, vstupuje do toho kultura, ve které žijeme,
vstupují do toho také duchovní věci, protože kdo chodíte k přijímání, nebo kdo, něco podobného, tak víte, jak chutná ta poplatka, kterou dostanete od kněze, u katolíků, u evangelíků dostanete něco jiného. U pravoslavných je to potom chleba, nevím, jestli kvašený nebo kvašený, nevíte, kvašený, myslím, že jo. A tak ty rozdíly jsou veliké a ty vlivy těch dalších faktorů mají nepochybně účinek. Takhle bychom mohli postupovat ještě například takové věci, jako je vztah mezi uretrou, pohlavními orgány, a kulturou a psychikou. Taková ta zdánlivě jednoduchá věc, anatomická, kterou se lišíme muži od žen, tak má obrovský vliv na to, jaký jsme, kdo jsme. Protože být mužem a ženou není to též. A nejde to nahradit, nejde to zaměnit. Lidé, kteří mají potom takovou zvláštní situaci, že se cítí být ženou nebo mužem, a přitom jsou tělesně opačně ustrojeni, tak s tím mají strašné potíže. Není to jednoduché se v tom nějak zorientovat. Jednak zorientovat a jednak to žít to, co člověk je, to své vlastní pohlaví, které třeba je odlišné od toho tělesného ustavení. A navíc my jsme pohlavní bytosti jako od začátku do konce. My jsme kluk a holka od narození až do smrti, i když třeba už potom vlastně nežijeme třeba sexuálně, zatím ještě ne, a myslím v tom úzkém slova smyslu, a potom už zase ne, tak přesto pořád jsme muži a ženami. A to bejt, jak to máme, co by ženy a muži, na tom strašně záleží, protože z toho potom také plynou některé choroby a potíže. Já se asi nedostanu k té patologii, abych to všechno tak jako rozkryl, abych vám ukázal, jak jsem se pokusil na té první fázi vývojové, na té orální, na té somatické, na to tělesně pasivní, aktivní, receptivní, přijímající, tak takovýmto způsobem potom můžeme projít celého člověka, postupně od jeho jednotlivých orgánů důležitých, a ukázat, jak ty orgány a jejich funkce závisí na tom, jak ten člověk žije, s kým žije, jak se cítí, jakou má svoji sebevědomí, svoji identitu, jak se mu daří být ženou a mužem a jak se mu to nedaří. A že to má vliv zkrátka dobře také na podivně také na jeho ryze somatických nemocí. U nás na klinice, když děláme diagnózu, tak velmi rychle rozpoznáme podle různých projevů a způsobů chování, která z těch oblastí a jak pravděpodobně ten člověk žije, jak cítí a k jakým nemocem má pravděpodobně nastoupena, pokud je nemá. Tak například, kdy to teďko bylo, jo. Nedávno ke mně přišla nějaká mladá dáma a bylo vidět, že je neklidná, taková jako nesoustředěná, podrážděná a nevěděla proč, pořád s tím měla potíže. Protože byla pořád podrážděná, pořád měla nějaké konflikty a necítila se tak jako komfortně, pořád se nemohla vyvážit a bylo jasný, že bude mít něco se štítnou žlázou. Z toho to plyne, z toho, jak ty orgány fungují a s čím souvisí. A
ta produkce hormonu štítné žlázy ovlivňuje emotivitu a naopak emotivita ovlivňuje produkci té štítné žlázy. A když tohle to je v nějaké disproporci, tak potom vidíte důsledky, například to vidíte na člověku velmi rychle, že má zvýšenou štítnici, anebo tu štítnici má propadlo. A takhle to je se všemi orgány, i ze svaly, i ze svalství. Když rehabilitáci dělají fyzioterapeuté, když dělají takové věci, jako rovnají páteře a snaží se člověka, aby byl v dobré kondici pohybově, tak zjišťují různé věci, které tomu brání. A to není jenom pravidelnost nebo nepravidelnost cvičení, ale to je také to, jak je člověk, jakým směrem a jakým způsobem je emočně vyladěn. Když jste zvědaví, tak natahujete krk. Koukáte. Když se bojíte se zeptat, tak se takhle jako stahujete. Když je s vámi zacházeno, když jako dobře a vy máte pocit, že jste vítáni, tak je člověk, má hrudník nahoře a je vstřícný. Když se bojíte, a to má všechno vliv potom na naše dýchání, na naše páteře a na orgány, které s tou páteří také souvisejí, protože ta páteř je hrozně důležitá pro ostatní orgány. No a takhle potom se díváme na naše pacienty, na naše klienty a pokoušíme se podívat, jak oni žijí. Jestli žijí dobře, jestli jsou se sebou spokojení, jestli tedy nemají problémy s jídlem například, přejídají se. Ono se to potom stane zlozvykem, ale přejídání, to řeknu zjednodušeně, souvisí s tím, jestli člověk má dostatek lásky nebo nemá. Když má nedostatek lásky, to je hodně hrubě řečeno, tak to musí nahradit a nahradí ho tím, co je sladké a přejídá se často sladkými jídly. Pro někoho je sladké tučné, ale to už jsou jenom podoby té slasti. A potom, když přijdou k nám lidi do stacionáře, tak se ptáme dotyčné paní nebo pána, protože nejenom dámy, páni jsou, mají nadváhu, jakým způsobem se jim žije ve světě. Jestli jsou spokojení, jestli mají dostatek uznání, obdivu, jestli jsou milováni. A většinou zjišťujeme, že lidé, kteří nejsou milovaní, mají nadváhu a někdy také jsou hubení. Mentální anorexie, což je psychosomatická záležitost, ukazuje to nemožnost a vůbec neschopnost a neláska k jídlu je patrná na mentální anorexii a je to obraz toho, jak jednak to ta dotyčná osoba má ráda nebo nemá ráda sebe a také zdali byla nebo nebyla milována způsobem, který odpovídá. Já jsem první takovou psychosomatickou mentální anorexii jsem měl, když jsem pracoval na svém prvním pracovišti, což byla Sacká, a tam ke mně přišli rodiče, poslali nějaký můj kolega s tím, že jejich dcera, které tehdy bylo 25 let, 24 roku, 5, právě vystudovaná lékařka, že se furt zvrací a že už je to tak hrozný, že to už ani neskrývá. No a to byla dáma, která měla 170 cm, na tu dobu dost, a přitom její váha byla neskutečná. Měla 34 kg. Dovedete si představit. To byla jako, na tom mladém člověku to není tak vidět, protože
nevidíte to tělo, že jo, trochu jako pohublá nebo v obličeji, ale pořád je to fajn. Ale když potom se takový člověk sleče, tak to je potom nadělení. Vidíte, jak je, vidíte to, tu zouf, to zoufalství, je to taková jako chodící mrtvola trochu. No a takže já jsem teda tu dotyčnou osobu vyšetřil, mluvil jsem s ní a všiml jsem si jedné věci, že maminka pořád tu už dospělou lékařku pořád pobízela, kritizovala, pořád i tak jako, tak Miluško, měla by stát rovně, přece pan doktor se tě na něco ptá. No a já jsem rostl a ta holka nehnula brvou. Akorát jsem viděl, že jí bylo na zvracení. A to jídlo se stalo tím objektem, tím, kdy to, co dostávala od mámy, nebylo poživatelné. My totiž se nejen krmíme, ale my také stolujeme. To je strašně důležité. My se stravujeme, my nežereme. A to, jakým způsobem stolujeme, jakým způsobem tedy jíme, v jakém rozpoložení, s jakými motivacemi, tak na tom záleží, protože z toho potom plyne také náš vztah k sobě a k tomu jídlu. A tam bylo vidět, jak ta maminka tu holku vůbec si nedávala jakoukoliv samostatnost. Ale jako každá holčina, aspoň trošičku zdravá, vlastně ta nemoc byla to nejzdravější, co ta holka měla. Ještě to byl poslední protest proti tomu, aby se její úplně zlomila její páteř a její vůle, a její jako vlastní vůle, její schopnost rozhodovat o sobě samostatně, podle svých věcí, takže byla vlastně velmi statečná, ale byla v zoufalé pozici. Takže potom jsem s ní dlouhou dobu mluvil, chodila ke mně a podařilo se nám se dostat na nějakých 37 kilo a to plynulo z toho, že jsme spolu měli dobrý kontakt, vztah. Začala mě trochu jako důvěřovat. Už se na mě nedívala, zdvořile se neusmívala, ale usmála se, protože jí něco potěšilo, nebo jí připadlo něco legrační. No a takže tuhle tu holčinu potom jsme považovali za aspoň nějaký pokrok, ale stejně to bylo málo. A bylo před Vánocema a ta holčina nám řekla, jo, já jsem se ptal, kdo jsou pro ní důležití lidé, kteří přinášejí do světa radost, protože nikdo jí do světa radost, do jeho života radost nepřinášel. A ona ji taky neuměla jako brát tu radost, protože od svých vrstevníků byla oddělená, ty žili úplně jinak. Ona prostě pořád žila jako ta malá holka, která bojuje o svoje já a pořád to já není uznáno a respektováno právě maminkou a ani tátou. Ten byl v područí té mamky. No a ona řekla, já mám dobrý vztah k sestře. A když to řekla, tak se jí takhle rozjasnila tvář a bylo vidět, že toto je důležitý vztah. A já jsem se jí ptal, a prosím vás, paní doktorko, když vy o té sestře vůbec nemluvíte. A říkala, ona tady nežije, ona žije v Německu. Aha, tak to bylo. A kdyby sem ta ségra přijela, myslíte, že by vám to pomohlo? A ona říkala, no to by bylo bezvadné, kdyby přijela ta ségra. Takže já jsem zavolal té ségře do Německa, jsem se s ní spojil a to ale byla ta paní doktorka hospitalizovaná na jednotce výživové, na klinice první lékařské fakulty a tam jsem se domluvil s tím
s jedním z sekundářů, že ji tam bude hospitalizovat a že se ji budou snažit krmit. No a nemělo to moc velký vliv, ale tahleta věc se ukázala jako důležitá, totiž ten primář, respektive ten sekundář, se zeptal, řekl, paní doktorko, dobrá, uděláme spolu dohodu. Když vy sníte na Štědrý, to bylo před Vánocem, má asi měsíc, když vy sníte na Štědrý den štědrovečerní večeři, tak budete moct navštívit svoji ségru. A tak ta paní doktorka řekla jo. No a tak jsme si čekali a ona se snažila aspoň trošičku něco sníst. Moc to teda neválila, ale když přišla štědrovečerní večeře, tehdy to byl oběd, na oběd byla ta večeře v té nemocnici, tak dostala řízek z ryby, dostala bramborový salát a také polévku. A ona snědla polévku, řízek a bramborový salát. Ten pan kolega na to koukal a říká tak, a teďko budeme mít fofr, protože to nemůže přežít tady tohle. Protože jak několik roků nic takového nejedla, jedla jenom bezezbytkovou stravu, nebo nějaký vývary z rejže, tak to nedá. A paní doktorka se napapala, byla úplně blažená a říkala, tak já už jedu za ségrou. Tak jsme říkali, počkejte ještě dvě hodinky, kdyby náhodou. Tak ona ještě počkala dvě hodinky a odjela domů. A od té doby, když se navázal ten kontakt, tak šla nahoru. A to byl klíčový moment v té psychoterapii, takže ona do dneška pracuje jako lékařka. Není teda žádný tlouštík, to není, ale rozhodně není anorektická a má se k světu. Takže to jenom, abyste viděli, jak ty věci spolu souvisejí, jak je to svázané, jak takový obyčejný stolování, jak je důležitý, jestli stolujeme tak, že jíme živiny, kalorie, proteiny, minerály, anebo jestli si dáváme něco dobrýho k jídlu. Na tom strašně záleží. Tak já tím chci říct, ano, svoje jídlo si připravidla si zvažte podle tabulek, ale potom prosím vás stolujte, protože jenom požívat ty názvy medicínský nebo biologický toho jídla, když je to, já nevím, kachinka, tak z toho udělat tuky a proteiny, to je prostě znehodnocení toho jídla. A ještě když je dobrý zelíčko a pivko dobrý, houskový knedlík, co může být lepšího? Ale to nelze vyjádřit těmi popisy skladby jídla. To je něco jiného. A na tom příkladu jsem chtěl ukázat jenom, jak vlastně ta tělesná stránka, jak je jenom jednou stranou mince. Ale to naše tělo pozná, jestli se jenom tak jako krmíme, tedy jestli se jenom krmíme v tom smyslu, jak jsem byl řekl, jíme ty proteiny a nezajímá nás, jakou to má chuť, anebo jestli si to opravdu tak jako spapáme, dobře se nabaštíme, a je nám fajn. Musíme k tomu mít ale pochopitelně ještě jiné životní slasti, protože když se to skoncentruje jenom na to jídlo, tak s tím začnou potíže. Ale to už je jiná kapitola té psychosomatiky. Já jsem na tom takovém jako oblouku a příkladech se snažil ukázat, co to ta psychosomatika vlastně je, jak se s ní dá pracovat. A to jsem ještě nemluvil o tom, jak se o spoustě věcí se nemohu mluvit, ale na to se všechno se dozvíte na té psychosomatické fakultě. Tam se to přednáší v těch nějakých řetězcech, v nějakém pokračování.
uteklo to jako voda. Já jsem vám pořád vděčný za to, že jste se na ně uspěli, protože vy jste nepřestali celou dobu, takže já jsem byl jsem v klidu. A mám ještě nějaký čas na dotazy, ne? Moc ne. A na pár dotazů? To musí tady být. Na jeden dotaz? Ježiš. Tak máte někdo nějaký dotaz? Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, když máme děti, do kolika let těch dětí my je jakoby ovlivňujeme? Kde ta hranice? Jestli to je do těch 7, 9, nebo je můžeme ovlivňovat až v těch 25, jak jste říkal? Celý život. Celý život teda, jo. Aha, tak jste mě překvapil. Celý život. Hmm. Já myslela do těch 9, že to je ne, fakt jako hodně. Tam se ten vliv proměňuje, ale nekončí. Samozřejmě. No, já jsem si říkal, že bych se taky pořídil děti, ale jestli potom celý život se bude muset je snažit. Na krku? Moc jste mě teďka nenavnadil teda, pane docent. No to ne. Protože to nevíte, co to je mít děti, víte? Jaká to je paráda. Nevím, a slyším to ze všech stran, že to je paráda, takže to je zase jako hodně argumentů, proč je mít ty děti. Dočkáte se. Počkám. Ještě nějakou dobu asi jo, ale moc vlastně se na ně moc těším, až to přijde. Děkujeme moc, pane docente. Krásná přednáška, já už vás znám z minulých ročníků a vždycky to bylo moc zajímavý. Takže děkuji moc, pan docent Jiří Růžička. Děkuji, že se tady byli a poslouchali.